Politavy prdel. Jáš prdel. Jo, a to vaše srpen bez Adel. Jasně. Já na sociálních sítích neskončím. Já vám to zopáknu klidně ještě jednou. Já na ty sociální sítě mám živnostenský list a sociální sítě jsou moje práce na živnost. Takže si nepomůžete tím hashtagem Pohodik Adel, že Pohodik Adel musí skončit na internetu. Bro, what the fuck? Když mi to živí domácnost a všechno, to čekejte. Mě to neporazí jenom to, že mi dáváte pryč sledování na TikToku. Že já jsem silný člověk. Vy si myslíte, že když mě spadnou sledující na TikToku, spadnou mi followeři na Instagramu, že budu v pohodě? Já kvůli vám celou noc vracím, nespím.